Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Simíku. Doufám, že si dnešní díl společně užijeme a jdeme na to. Tak jdeme se na vás mrknout, darebáci. Hrabě Vladislav Strau IV. Je posledním dědicem panství Straudů. Členové tohoto rodu, kteří jsou si až podezřele podobní, zde sídlí už od založení města Forgotten Hollow. Aha, nejsem si jistá, jestli máte nejnovější informace, OK. Ahoj moji nejmilejší simíci, jak se máte? Koukám, že tady ten darebák si hraje se záchodem. Mluvící jeník? Jmenuje se to mluvící jeník? Nechám tě blbnout s mluvícím jeníkem, jak je libo. Ahoj Eleno, a někdo mi říkal, že máte holky velký zadky a já si myslím, že má pravdu. Ty jo, kolik mám peněz? Ježišmarja, hele, my nemáme moc peněz. Já si myslím, že málo makáte. výzva rostlinných simíků. Výzva rostlinných simíků skončí za 7 dní a 22 hodin. Tuto sbírku dokončíte poté, co si promluvíte s rostlinnými simíky a získáte od nich kouzelné fazole. Záleží na tom, jakou mají zrovna náladu. Aha, více se dozvíte od Jasmine Holiday, která vám také věnuje kouzelný pařez rostlinných simíků. Stačí zavolat a přeptat se na výzvu rostlinných simíků. No to je ale zajímavé. Simík Štěpán nedokázal navázat kontakt s příšerou spod postele. Štěpane, nekamaraď se s postelí, pro boha. Jo, a to obsazení těch postelí musím udělat. Počkej, já se zapomněla, kdo jde spí. Zabrat! Ano! Tak, Dimunku, hnedka vedle svojí ženy, zabrat. Ano! Steffi, tady spinkáš ty. Proč to nemůžeš zabrat? Kdo to zabral? Proč ji nemůžeš zabrat? Stefan si tuto postel už zabral. Jo? Fakt? A můžu si ji zabrat sami, nebo jsem to udělala nějak já? Dobře. Catherine, ty až přijdeš, tak ty si zabereš tuhle postel, i přesto, že nespíš v posteli. Někdo nám volá. Já nevím komu. Tak. Prý kamarádi se simíkem Salim Benali, je opravdu fajn. A ty si kdo? Okej, díky, neznámý staříku. Štěpánku, ty jsi si zrovna měl, jsi v rozpacích, ale ty spinkáš tady. Počkej, nejdřív zavoláme tý paní. Ježišmarja, když máme takovou příležitost, zavolat Jasmine Holiday. OK. Neboď pořád nesvá, Eleno, s tebou jsou samý potíže, ale ten zadek máš fakt ukrutnej. Jasmine nám píše, že tady hned bude. A řekla bych, že tohle je Jasmine. Zeptat se na výzvu rostlinných simíků. A mezi tím Štěpánek dosáhl druhé úrovně dovednosti kreativita. Mimochodem, Štěpánku, ty musíš hrát na počítači. Ne, hrát simíci navždy. Výzva rostlinných simíků je tady, ale je časově omezená. Jak na to, porozhlédněte se v sousedství po rostlinných simících. Jakmile někoho z nich najdete, požádejte ho kouzelnou fazoli. Druh fazole, kterou od nich dostanete, závisí na jejich momentální náladě. Fazole následně vložte do kouzelného pařezu rostlinných simíků. Jeden máte v inventáři. Po vložení 6 různých kouzelných fazolí stačí pařez zalít a počkat si, co zajímavého z něj vyroste. Aha. Díky, Jasmín, za pařez. Hele, on by tě někdo mohl kousnout. Nemohl, ty už jsi zdrhla. No, ale každopádně tady můj malý drahý simík umírá hlady. Pojď, sněs si žabku. Máme tady tu žabku, ne? Ještě furt. No, ta se má čilek světu, tady ta. Malá žabička. On vlastně, Štěpánek, jako hraje ty hry a já nemám dojem, že by se v nich nějak zlepšoval, neboť... Hele, není on na to ještě malej? Já ho možná nutím hrát hry úplně zbytečně a vy jste mi to nikdo neřekli! Že jo? Chudák!
Ne, jdi se spinkat, Stefánku. Stefánku, Štěpánku. Já jsem u něj totiž ještě, jsem u něj nikdy neviděla, že by mu tam kliklo, že se mu zvýšil level v dovednosti hraní her, jako u ostatních. Ježišmarja, tak my tě musíme nejdřív proměnit, pak tě musíme asi nechat trošku vyrůst a pak teprve můžeš se stát velkým gamerem. No to jsou věci. A kde je sakra ta Catherine, když ji potřebujeme? Jo, zaber si postel hned, jak přijdeš, to je správné, akorát, že se odsmradíš a pak taky budeš vařit. A co ty děláš, Steffi, tady? Steffi, ty by ses měl napít. Sklíčko s rostlinou ti je teď k prdu. No, mohl bys křížit žáby až do nekonečna, ale udělej si balíček plazmy, prosím tě. Takhle vypadá ten balíček plazmy. Smutný? Ježiši, Steffi, tak dlouho jsme se neviděli a ty jsi smutný. Ty jsi bramburák ušetej. No, jdi se vyplakat. Eleno, máš pařez, to je dobře. Hele, a co tam píšou? Kouzelný pařez rostlinných simíků. Zasaďte 6 různých kouzelných fazolí do hlízek na tomto pařezu. Červená je naštvaná fazole. Pane bože, určitě z nich budeme dolovat ty nálady, ne? Purpurová, hravá fazole. Námořnická modrá, smutná fazole. Oranžová, nespá fazole. Růžová, flirtující fazole. A modrá je sebevědomá fazole. Tak to máme sakra co dělat. Takže Eleno, bereš to na starost? Dobře, Stefane, ty jsi to celý takhle trochu mimo? Blouznění, když jsou kolem hvězdičky, je to vždycky dobré znamení, tedy pokud je vidí i někdo jiný. A na obloze. A zdroj nemoc? Ty jsi nemocný? Hele, ježišmarja, proč? Oh, ten zvuk divný je z tohohle počítače, z toho mýho. Tak to je dobrý znamení. Každopádně se buknul i ten můj, takže co? Opravdu. Mně je jedno, že jsi nemocný, zlato, ale jediný, kdo tu míš, kdo mi opravovat, jsi ty a nezdaj jsem nemocný, takže smůla. Katrin, i když odvedla skvělou práci, tak nepovýšila. Ale Katrin, proč jsi napjatá? Katrin, víš, že s tou příště půjdeme do práce za 16 hodin? No, myslím si, že spíš příště, jako až v příštím díle. Už jsi zabrala tu postel? Okej. Dobře, nechám tě vydechnout. Klidně ti dovolím se osprchovat. A pak bys, ženo, zcela určitě měla najít, my jsme si nekoupili knihovnu? Jo, tady. Měla by ses učit vařit. A to z jediného prostého důvodu, pořád se snažíme Štěpánka proměnit v člověka a k tomu potřebujeme, aby jedna postava měla vaření na desítce. Není to všechno, musí to být ještě gurmánský vaření na desítce a já nevím co všechno, tohle je to, čím začínáme a máme před sebou ještě dlouhou cestu, takže prosím vás už nepište, ať ho proměním laskavě, protože to není jednoduchý, pracujem na to. Koupit, číst, chci si číst, ale ne velkou pírskou encyklopedii, hele, holka, ty ty knížky nemáš. No, už jsem se lekla. Číst vaření 2. Hele, jak to, že nemůžeš? Neměla byste rušit simíky, kteří právě pracují, umístit do světa? To já jsem myslela, že můžeme tu vodu panenku odvázat. A ono to asi nejde, tak si někdo třeba koupíme nějakou jinou. Vy jste z toho záchodu furt v šoku ještě? Proč je tady bordel? Kdo jste to udělali? Uklidte to! Hele, vy jste pěkný rošťáci. Jo, aha, on upravil ten počítač. To je hodnej Stefánek. Eleno, tenhle úkol je na tobě, i když se stmívá. A tak by mohl jít ven i někdo jiný. Já to zkusím tady teda s Damonem. Obětujeme Damona a půjdeme ven. Ano, pojď tady hledat sněžítka do této krabice. Mohli byste hledat sněžítka společně s Elenou. Pálí tě to. Dobře, tak počkáme, až sleze Elena a tebe vrátíme domů, zlato. Ty si pojď sem let, jako na to. Skvělý, našel jsi jedna oda na jazz, jedna golden. To je bezvadný úlovek, Damone, co ti k tomu mám říct, ale. Hele, tady jaký duch. Oh! Hanem, Eleno, kde jsi? Pojď se přátelsky přesvět duchovi. Hele, ty tady jen tak chodíš, jo. Oh! To jsou věci. Eleno, kde jsi? Už běží. Jako není to nejrychlejší simík, co tu máme. Jo. Každopádně hledáme stromový lidi, nebo co, takže já nevím. Koukej. Kdo to je? Jsi stromový člověk? Nebo jsi jenom z nějaký oslavy? Jsi nahatej? Eleno, ty rušťando.
Teď si máš povídat. Ježíš, jak mě to... Ježíši Maria, já nechci být na baráku. To je jízda teda. Nebo ty stromové lidi budou jenom ty zelený, co? Nebo tak něco. Nebo já nevím. Jak to poznám? Tohle zlatý, ten je přinejmenším podezřelej. Já vím, že je to živá socha. To je paní živá socha. A hejbe se. Co se tady děje? To máme před barákem. Takovýhle náměstíčko s věcma. To je hezký. Smaragd za 20. Tak jo, udělej si radost za to, že jsem tě vytáhla ven. Jo, koupili jsme si. Děkujeme, že jste si koupili a nic tam není vidět. Myslím si, že si tady někdo zaslouží restart. Já bych chtěla vidět, co prodává ten pán. Tak, brambora, cibule, citron, aha, to je jako tržiště. Kup bramborů, že no, ta se určitě hodí a mrkev a... Já nevím, třešeň. Jo, to je nákup, panečku. Ježiši, Kevine, ty už takhle chodíš hrát jen tak jako po městě, jo? No, tak to jsem o tobě nevěděla. Hele, jestli nejsi stromový člověk, tak si to vypiješ. Jsi důchodce? Fakt? Budeš docela dobře na důchodce, no tak promiň. Ale no, už to nes. Nes to. Dochází ti baterky? Únava. Malou energie. Ježíš Maria, ale to snad ne. Vždyť si nenašla žádného stromového člověka. Tak si ti lehnout, no, jako... Já tě nebudu nutit tady hledat stromový lidi, že jo? Tak budem nutit Daemona. Protože Daemon se u toho rád napije. Jo, počkej, přileď sem v podobě netopíra, protože ty nemusíš vůbec tady čekat na nic. Hele, je to ten náš kámoš. A vůbec, když jsme u toho, Katrin, děláš, co máš? Katrin, ty jsi pěkná roštěnda, protože trolovat na forech, no tak to jsi celá teď v žádném případě, že no ty se musíš učit vařit. Prosím tebe, tak uvař něco, hele. Podávat k večeři, osmažená tilapie, jasně, to určitě udělej a taky by ses měl najíst koukám. A ty nemáš baťušku něco pro upírky? To víš jo, ty máš jablek, ty máš nejvíc jablek tady ze všech. Daemone, pojďme dál na náš průzkum, pojď hledat lidi, počkej, vidět jsem v podobě netopíra, přestat si povídat doma. Tak, už jsi na cestě? Daemone, já tě tady nevidím. Jo, hodný upírek, hele. Ten úplně volá potom, aby si ho vypil. Teď se podívej, jak je unavený. Ten úplně prosí, vypijte mě někdo, já si schrupnu hned, tady vyšplím zadek a půjdu spát. Tyjo, vy jste z toho Štěpánka nějaký rozhozený. Pocit nejistoty. Žárlíš, bože můj. Bam, bam, bam. Viktor. A já jsem myslela, že to je nějaký Mexičan, on se jmenuje Viktor. Viktor Kolář, takový pěkný český jméno. Jelikož patří mezi plazmové gurmány, dokážu tuhle lahodnou plazmu, plazmovou dobrotu ocenit. No, skvělý Viktore, přesně jak jsi spřál, spinkáš. No a jak najdem ty lidi? Jak najdem ty lidi? Mrknu se znova ke spící Aleně do baťušku, která šla spát smradlavá a ještě ke všemu nic nenamalovala. Ale to nevadí, protože jde do práce za nějaký dva dny. Zase je 6 různých kouzelný peřes, fazole. Nemám žádný rostlinný semíky. A kde se nachází rostlinný semíci? No, tak já se mrknu na web. Dobře, tak prý v tom není žádná záhada, jsou prostě zelený a podle toho je poznáme, takže se vydáme po stopách zelených semíků. Tím by to mělo být snažší, já tady někoho zelenýho nevidím, nejzelenější byl ten duch a ten pořád neodpovídal tomu semíkovi rostlinnému, takže nevím, kam se vydáme. Tady po městě bych je nějak moc nečekla. I když ty máš nějakou divnou barvu, ne, dobře, jsem trošku možná rasista, ty jsi byl spíš šedej, než zelený. Teda to město se neskoumá zrovna moc dobře, vzhledem k tomu, že mě to pokaždý vyhodí na vrchol nějaký budovy. Ježiš, to je skvělý, že se tady tak dobře bavíte, fakt z vás mám radost. Každopádně, ty, Daemone, se teď vydáš někam jenom. Zkusím starou dobrou vrbovou zátoku. Rozkvetlá Magnolia Park vypadá velice zeleně. Tak tady to bude mega zelený, takže věřím tomu, že jestli někde jsou rostlinní semíci, tak to bude tady. Daemone, během toho, co já tady budu hledat zelený semíky, tak můžeš chytat žáby. Ale já tady nikdy žádnýho nevidím. Já tu nevidím vlastně žádnýho semíka. Neměla bych je hledat ve dne. Daemon nedokázal chytit ani žábu, no tak to je tragédie, no jak máme hledat zelený simíky, když neumíš chytat ani žáby. Hledej jinou žábu. Daemon opravdu nemá talent na chytání žáb, jak čtu.
Tak nevím. Tak pojď tady chytat žábu. Ale není tady žádný rostlinný simík. Není tady. Je to strašné neštěstí. No a jedna lístková žába surfařka je na světě. Takže se přemístíme ještě někam jinam. Jo, pojď do modrý ústřice, tam rozhodně budou zelení simíci. Jo, to je ten nejnudnější podnik ve hře, to jsme se pěkně trefili. Tak jestli nebudou ani tady, tak je to místo prokletý. A ne, nejsou tady, takže je to místo prokletý. Zaručeně, protože tam nikdy nikdo není vlastně. Tak, tady není taky nikdo a nikde není nikdo. Ne, proč? Sklidit co, Lilie? Jo, pojď tady sklidit, kutat, to víš jo, když jsme tady, viď? Ale to je škoda, ne? Není to škoda? Podle mě by tu určitě někde měl být aspoň jeden zelenáč. No, jsou tady teda zajímavý typy lidí, opravdu. O, našel si oranžový topas, no jupí. Co ty? Ty jsi jenom starší pán. Tak to bude nahledáma. Asi fakt musíme počkat na ráno, tak to zkusíme ještě. Co ty seš? Vladislaus, kámo, no nazar. Je to Vladislaus, ne? Jo, jasně, že. Nech tady už ty blbosti, pojď si povídat s Vladislausem. Hele, co to máš na sobě? Tobě to prospělo, že jsme se odstěhovali. Ty jsi začal úplně novej život, že jo? No jo. To a děláš, že nás neznáš, jo? Přitom si myslím, že Damon tě měl docela rád, no tak jo. Dobře, dobře. Tak tady teda končíme. Hele, bar se nějak naplnil. Bar se nějak až podezřele naplnil, ale nikdy žádný zelenáči. Dobrá, tedy vracíme se domů, neúspěšně. Dobrý den, paní Catherine, vy jste v skutku uvařila tu baštu, no skvělý. Tak jí, počkat, teď nevím, uklidit nebo odnést? Uklidit, myslím, když... Kdo to rozbil? Stefane, kde jsi? Stefane, prosím tě, oprav to. Je, co to je? To ani nevím, že tady máme. To je hračka? To je trojský kůň, Bůh ví, kdo nám to sem dal? To tady nebylo, ne? Nevím, nepamatuju si to. Je, Stefan už to opravil, ty jsi s tím dal rychlejší. No jsi skvělej. Hledej díly a vyhoď to, buď tak hodnej. Kde máte ty těžítka? No a dáme ti takhle. Tak, proč mi těžítka? Jú, ty máš kytek, sakra. Je, to hezký. Tak ti tady s tou uděláme takový romantický koutek spíš. Je, to pak použijeme, až budete jenom manželé, tak dáme všude růže. Abyste to měli hezký. Catherine, musíme se trochu pohnout z místa, prosím tě, vezmi si dovolenou. Vem si dovolenou a pěkně si už vaři. Stefan se má až moc dobře, tak Stefane, ty by se z toho opravování možná mohl i učit, co? Kutilství a teď jedničku, dvojku, bezva. A rovnou můžeš číst. Eleno, já nevím, já tě snad pošlu do posilovny. Jo, ty si můžeš dát tady k posteli tuhletu věcičku. Damon musí jít za hodinu do práce. Já vůbec nevím, kde je ten Damon a začínám mít po něj strach. Do vaší schránky právě dorazily složenky, dlužíte 1400 simoleonů a máte 48 hodin na zaplacení. Damon se rozhodl, že tady uhoří každopádně evidentně a vůbec nevím, proč měl si letět domů. Můžeš tady pokecat s kámošem, klubit se schopnostmi, kluci, vy jste se jaký dlouho neviděli. Napjatý, jsi naštvaný z celý té situace, vy. Ne, žárlíš. Bože mi. Zeptej se ho na práci, povídej se s ním trochu. Stěžovat se na služenky, jasně, přitáně zase nemáme. A nebo můžeš jít do práce. Ahoj, Damone, měj hezký den v práci. Stefane, co je? Proč máš hlad? Ježišmarja, chlape, vždyť máš milion žabiček tady. Baťušku, taky všechny z bašti. Vytvořit balíček plazmy a všechno to vypij, prosím tě. Nebo nemusíš úplně všechno možná. Damon dosáhl čtvrté úrovně dovednosti charisma. To bude super balíč za chvíli. Damon vyráží do práce. Stefane, ty jdeš taky dneska do práce, ne? Za 2 hodiny, jak seš na tom s náladou, ty se máš kluku stejně nejlíp. Hele, máme návštěvu, máme hosta. Ježíš princezno, proč ty máš hlad, když tady máme v lednici jídlo od Catherine? Cíci porci. Oslava narozenin.
Vypadá to, že všichni mluví o narozeninové oslavě, na kterou Štěpán nedostal pozvánku. Měl ale pocit, že oslavenec je jeho kamarád. To přece nedává smysl. Měl by se kamaráda zeptat nebo to nechat být. Sakra, tohle se tomu Štěpánkovi stává nějak často. Já si myslím, že by to měl nechat být, protože jsme si minule mysleli něco jiného. K čemu by byl takový kamarád? Štěpán se rozhodne na to nemyslet a o přestávce si hraje s novým spolužákem. Odpoledne pak najde v tašce pozvánku pod pytlíkem starých bonbonů. Jejda. Tak takhle to bylo. Co ty, Eleno? Eleno, spala si ty vůbec, čověče? Ty jsi furt unavená. Dej se trochu dokupy, ať můžeme použít s masáží. Poslat samotného Stefana, použít s masáží toaletu, jen si to užij. A pak si ti lehnout, ať můžeš jít hledat zelený mužičky. Dorazila dnešní pošta. To asi nebudou dobrý zprávy. Zdravím, nezapomeňte včas zaplatit nájem. Stačí ho každý týden hodit do schránky před dveřmi. Děkuju, to určitě nebude problém, my platíme včas. Jo. Super, Katrin čte. Učí se. A Elena, ty jsi připravená jít hledat lidi? Já myslím, že jo. Stávej, holka. Převlíkni se, prosím. Energický běh, ano, rozhodně by si měla běhat. Změnit oblečení na, nevím, do čeho se ještě vejdeš. Tak, já to tady občíhnu dole, jestli tu není někdo zelený, kromě toho ducha. Aha, ty jsi šla taky dolů, to je dobře, že neběháš po chodbách, to by určitě nebylo správně. A no, hele, popravdě. Tady nikdo taky není. Hledání zelených mužičků už si necháme na příště. Dneska to byl tak trochu rozkoukávací den, takovej běžný den našich simíků. Co se týče těch zelených lidiček, tak jestli máte nějaký tip, kde jste je třeba potkali vy, budu moc ráda, když mi to napíšete do komentářů. A já se je pokusím vyhledat. Jinak doufám, že se vám i dnešní takový rodinný díl líbil a těším se s vámi zase na viděnou u dalšího dílu. Mějte se krásně, ahoj!